vaše jak tohle strategie? Jak biochemie, jak to nám žijí? Jak funguje? No to funguje jako box. no to je takový nějaký jako dopaminový drive. Ona vlastně Helena Fischerová studuje několik jako forem toho, co se děje s naším mozkem, když jsme dlouhodobě zamilovaný, když jsme krátkodobě zamilovaný, když máme brud. Pobláznění, počáteční, to je ten stav, který se říká biochemie, pak že najíždíme do té delší doby toho partnerského soužití. Ty fáze jsou docela dobře popsané, akorát tato ta dopaminová fáze, kdy vlastně se používají, vlastně vzniká jako kdyby strašně moc odměny ve vašem mozku a zároveň je to určitá forma jako závislosti na tom jednom objektu. Je vždycky jako dočasná a když chcete něco z toho vlastně v tom partnerství uchovávat, tak je potřeba na tom začít makat ještě v tom období té biochemie. A vlastně je pravda, že většina lidí dělá, že to ještě neodešlo, že se to tam ještě vrátí, že to tak jako zametají od koberec v době, kdy je jakoby to nejlepší stádium s tím fakt začít něco dělat. A začít tyhle ty zážitky znovu jako obnulovat, aby se tam udržela nějaká malá jako jiskra toho, co se dá vlastně dodat do toho vztahu permanentně a to je něco, co třeba nebudu znát, čím nebudu pracovat otevřeně, o čem se nic nebudu vidět, co jsem se mohla naučit pro dobu všech vztahů. Uchovat si určitý množství biochemie a vztahu vědomě. Ne, že se to. Spousta lidí má pocit, že se to, to udělá za vás. Se to udělá. Jo. Jak moje rozpažu se to, tak je potřeba se vrátit na začátek. Se to za vás nic nebo ale čím a jak? No tak úplně největší jako hardcore je nějaký adrenalinový zážitek, protože tam se vám vylejou, že to všechno tyhle ty neurostimulanty a nebudou oblbovače rovnou a ve velké míře. Já občas jako říkám klientům, že tak když jako hodně budete chtít, tak ji dostanete do hodně blbý situace a pak buďte ten, kdo ji zachrání. A někdy to ten vztah může samozřejmě zdestruovat, že to je jako riskantní. Spolu můžete vyjet na naftě, co jste viděli jafťáky, že tak tam to je vlastně, že obnovují to sniffy jednou spolu vodu a zažívají prostě situace, kdy jsou třeba nebezpečné a zároveň romantický a dokonce existují i studie, že nechali třeba skupinku žen, dali jim jakoby na mostě, hromadu jako obrázků různých mužů, aby je oskórovali, nebyly tam žádné výdělky, ani auta, ani další jako atributy, jenom prostě muže. Pak ty ženy nechali se skákat takhle bungee jumping a nechali je to skórovat. Zmluvali přídílkou hromadu listů a většina těch mužů skórovala vejš. A to samé se děje i jako s jejich vlastním protějškem, jo, partnerem, který ho vlastně taky hodnotějí vejš, potom se skopí, takže... Ono to funguje i na svýho partnera, i na těch ostatní, takže já vždycky říkám, že když teda už dostanete partnera po další době do dopaminového rauše, tak mu zatopíte pod kotlem a zvednete ho do té biochemie, tak ho nebojte do nějakých barů, kde je spousta dalších žen. Je kontraproduktivní. A ono to funguje ale i že se začnou najednou líbit další chlapy, jo, takže...